Přistoupíme k výzvě přijetí dotací. Konstatuji, že ve smyslu usnesení Rady města 2021-2018 město obdrželo dotaci pro ZUŠ Lipčice nad Vltavou ve výši 80 000 Kč od Středočeského kraje a dotaci pro knihovnu ve výši 70 000 Kč českých od taktéž Středočeského kraje. Prostor máte k diskuzi, otvírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud není, takže usnesení 224. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace pro ZUŠ Lipčice nad Vltavou ve výši 80 000 Kč českých a dotace pro knihovnu ve výši 70 000 Kč českých obě od Středočeského kraje. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 13. Děkuji. Proti, takže se